páteční a ještě k tomu poslední horoskopy v roce 2015, protože příště se uvidíme až v roce 2016. Já zdravím taky rybičky. A taky to měli určitě v listopadu náročný a já mám pro ryby víceméně na prosinec hezký zprávy, tak jako je mám v zásadě pro všechny. Máme tady jenom dva aspekty, které jsou takové jako kdyby nepříjemné, přijdou uprostřed nebo z kraje spíš prosince a potom na konci prosince, ale zdaleka by to na sebe nemělo po rovině jednotlivých znamení vzít takovou podobu, jak náročný byl vlastně poslední týden v listopadu pro všechny. Začneme ale dobře. Rybičky můžou tenhle ten týden se prakticky vrhnout do čehokoliv budou potřebovat. Nejenom, že by měly mít příval energie, že by ryba měla být taková jakoby trošku štika tenhle ten týden, tak současně by měl tento týden přinést rybičkám i příjemné zprávy, i po rovině citový, láska a tak podobně. Všechno, co budete vlastně chtít dělat tenhle ten týden, by mělo z vaší strany, tedy ze strany té rybky, být motivovaný takovou jakoby touhou udělat něco dobrýho, udělat něco pro ostatní. Myslím si, že tenhle týden bude spousta ryb, který půjdou třeba zásobit nějaký psí nebo kočičí útulek nějakýma laskominama, dobrůdkama nebo možná pošlou nějakou dárcovskou DMSku. Jednoduše tohle je příjemný týden pro vlastně všechny znamení a u ryb to na sebe vezme podobu takový ty větší empatie, touhy bejt milej, udělat něco hezkýho pro druhý. Měli byste být i příjemný komunikačně. Tohle vám vydrží a pak přichází ten první takovej nepříjemnější aspekt, což je kolem 11. ale i 12. prosince. Víceméně nic nehroďte. Ono je tam nejenom, že tam je novoluní, ale tam ty planety nejsou úplně dobře postavený a mohlo by to vzít na sebe podobu u rybiček hodně iracionálního postoje vůči věcem, který k vám přicházejí. To znamená, že budete reagovat přehnaně a nereálně na věci, které k vám budou přicházet. Můžete třeba špatně vyhodnotit některé věci. Někdo něco řekne a vy přefiltrujete úplně něco jiného a v zásadě podle toho zareagujete. Vykašlete se na všechno, vydržte to ty dva dny a nic nedělejte. Současně byste mohli pocítit i jako kdyby úbytek té energie, která jakoby přišla. Můžete ulehnout s nějakou virózou. U ryb by to mohla na sebe vzít podobu i takových jakoby nervových nebo psychických neúplně vyvážených okamžiků a hodin, mluvím v řádech hodin, protože ono to zase přejde. Už totiž 13., 14., 15., tohle je pro ryby víceméně příjemná doba, protože vy se z toho překotíte, tadyhle z toho příliš akčního, emotivního období se překotíte do takového, který bude taky emoční, taky bude citový, ale v zásadě bude pro vás mnohem dajnější, protože se vlastně změní postavení sluníčka vůči Merkuru, který je ve Střelci a je tam silný Neptun. Takže vlastně pro rybky je to taková sice emočně nabitá doba, citově velmi dobře nadimenzovaná, ale současně velmi tvořivá. Takže ryby budou mít strašnou spoustu zajímavých nápadů, bude jim pracovat fantazie, budou umět vymyslet nějaké věci. Výtečná doba třeba na nakupování posledních dárků, protože vám to bude neskutečně pálit, co komu koupit, protože si ho budete umět jakoby v sobě přebrat toho člověka, budete nesmírně vnímavý vůči přáním druhých lidí a ty budete mít potřebu taky plnit. Takže super. Ono se to jako kdyby zůstane to emoční, ale už to bude vlastně jinak působit na to okolí, jiný vyzařování budete mít. Na to navazuje 15. ten týden od 15.
který bude taky zajímavý, zvlášť v oblasti vztahu, lásky, citů. Rybičky budou mít velmi příjemný období. Budete strašně snadno navazovat známosti, navazovat vztahy a taky budete jakoby přitažlivý. Ona, ta Venuše, dá rybkám takovou jakoby appeal. Jo, přitažlivost, budete lepší vidět, budete připadat druhým lidem krásnější a současně i vám budou druhý lidi připadat krásnější. Potom přijde 22. Já o tom mluvit budu i v souvislosti s rybičkama, protože je to takový období i pro ryby zajímavý, protože ono vás to hodí na zem. A ryba není zrovna znamení, který by vyhledávalo nějaký extra zemitý oblasti. Ale je tu slunovrat a vlastně ze Střelce se slunce přesune do Kozoroha, což je velmi důležitý a velmi zásadní aspekt. Ten zimní slunovrat začne být silnější Kozoroh a tím pádem začne být silnější i Saturn. Ten Saturn je vlastně pán času, pán zpětný vazby, je neúplatný a je velmi spravedlivý. A nad to je Kozoroh velmi zemitý a velmi praktický. A rybičky to z té snoví, z toho prostě, tak zažijou takový jakoby zvrat, kdy ta rybka by mohla dopadnout na tu zem, ale ne nějak jako dramaticky, vy se u toho nepotlučete, pouze vaše vnímání a vaše chování a řekla bych i vaše myšlení se do určitý míry otočí směrem ke hmotě a k praktickým záležitostem, což by některé rybky mohly tak jakoby pocítit v tom smyslu, že třeba ryby, který tvoří, tak by najednou mohly mít pocit, že přestali mít fantazie, že jim to přestalo myslet v té rovině takový ty imaginární a že se hrozně moc najednou začínají zabývat hmotou. Víte, ono není špatný i ani pro ryby se občas jakoby uzemnit. Nicméně, vlastně od 23. do 25. máme strašně hezký období. Ty planety nám udělají hezký Vánoce. Nastupuje Venuše, která je silná. Nastupuje Merkur, který je velmi přívětivý. A to všechno ve spojení s tím sluníčkem, který je vlastně v tom Kozorohu v takových hezkých aspektech, hezkým postavení, kdy ty planety si vlastně jakoby řeknou fajn, tak budeme praktický, ale budeme milí, budeme pragmatický, ale budeme myslet na druhý. Ryby by mohly si užít velmi hezký citový Vánoce a současně být u toho racionální. To znamená, pokud budete chtít někomu skutečně udělat radost, tak budete vědět přesně jak a nebude to, třeba to bude praktičtější dar, než jste zvyklí, ale rozhodně budete vědět, že ten člověk ho potřebujete potřebuje a budete mít radost jakoby s ním. Je to fakt hezký období. A 25. navíc je ještě úplněk, ten úplněk bude v raku. Je tam opozice, která je vlastně na to slunce v tom Kozorohu, čili u rybek by to mohlo vzít na sebe podobu takového jakoby a udělala jsem dobře tohle sto a co když jsem někomu neudělala dobře. A nebo ty nejsi dostatečně, jsi neměl radost pod tím stromečkem, prostě je to takový hodně přecitlivělý, ale je to úplně, je to vlastně pár hodin, maximálně 48 hodin, takže nic dramatického. Potom ten první, druhý svátek vánoční si myslím, že už bude zase zajímavý, i když si myslím, že s ohledem na ty planety by rybička mohla tak trošku jakoby už ubejvat energie, takovej ten náboj. No a teďka nastává ten složitější, ta složitější část prosince, která přijde od 28.12. a bude trvat až vlastně do konce roku. Nebude to takovej horor, po rovině jednotlivců to nebude takovej horor, jako byl poslední týden v listopadu, to tam bylo víc těch planet tak hloupě postavených, ale přeci jenom je to o tom Saturnu, je to o Merkuru, který je ve Střelci a v takovém nepříjemném kvadrátu vůči Marsu. U rybek by to mohlo vzít na sebe podobu takových, jako kdyby až po psychické rovině nezvládnutých situací, komunikačně nezvládnutým období. Něco jiného budete slyšet, než ty lidi budou říkat a současně budete sami říkat něco jiného, než jste původně chtěli říct. A
Není to o tom, že byste se úplně psychicky položili, ale je to období, který je víceméně náročný a má velmi, je tam velmi málo uvažování a hodně toho, co by chtěli lidi dělat. Buďme rádi, že se můžeme na ty věci připravit jako kdyby jednotlivě po rovině znamení, protože obecně společensky to vůbec není příjemný, příjemný období a tady to ohlídat nedokážeme. Je tam spousta ohně, je tam spousta rychlejch, jako kdyby nečekaných zvratů a věcí, je tam moc tepla, který není ničím kontrolovaný a moc akcí, které nejsou promyšlený a nebo jsou neúplně dobře orientovaný a určitě ne na blaho, spíš jakoby příliš prosazování toho vlastního, těch vlastních potřeb. Čili jednotlivě to rybičky zvládnou, to každopádně společensky už to možná bude o něco horší. Zdravotně začátkem měsíce by to mohly, by měly rybičky dávat pozor, aby se příliš nevystřílely, i když si myslím, že budou mít hodně energie a koncem měsíce bych si dala pozor u rybiček speciálně na močové cesty a záněty kolem těchhle z těch věcí a pro jistotu si i hlídejte ledviny. Jinak nic dramatického. No a já vám přeju hodně štěstí do nového roku, mějte krásný štědrý den, užijte si Vánoce a těším se na shledanou v lednu.